Čau, já jsem Honza Nedvěd a tohle je můj pořad, o kterým jsem nevěděl. Principem je to, že čekám na této pohovce na hosta, který ho neznám, a ve chvíli, kdy přijde, tak ho vyspovídám. Všechno improvizace. Hosteček je vedle mě. Cítím váhu tvého těla. Ty se mnou nemluvíš? Jsi žena? Jo. Umělkyně? Ne, nebo ne? Umělkyně? Tak co? Se nějak rozmýšlíš? Co to je? A známe se osobně? Oh fuck. Kdo to tady sedí? Pomoc. Já nevím. Čau. Ježiš, to je milý, to je milý. Ty jsi taková celá fialová, hezká. No jo, no. Tak počkej, já jsem odhodil svoji ponožku do daleka. To byla ponožka, jo. Vítej na mojí pohovce. Děkuju za pozvání. To já jsem tě nepoznal. Já vím, ale zase to neuhod, jako. Neuhod. Ne, a potom ne. něco s krásou a já, tak třeba se k tomu dostane, jako a pak, co těž krása já, no tak jsme zase v háji. Já tě takhle odchudím. Jo, já prosím tě, já jsem se snažila, ale já mám doma 2 kočky, víš, takže to je jaký marný se mnou. To nebylo ani jako kočka, to bylo spíš jako nějaký zbytek nějakého muže na tebe. Promiň. OK, dobře. Ne, dobře. No to si zeptal řeči. A ty máš ráda skejťáky? Hele, já jsem jí jezdila na skate. Ty jsi jezdila na skateu. A strašně, já jsem říkala, že bych to jako měla oprášit. Počkej, a ví to někdo vůbec, že jsi jezdila na skateu? Asi ne. My máme informaci, tak to počkej, tak to rozebereme. Takže ty jsi jezdila na skateu, kolik ti tak mohlo být let? Asi 15. A jako dělala si, jaký triky si třeba dělala si jaký ten... No to je právě to, víš, jako ono to zase tak jako daleko úplně nepokročilo. Já jsem měla teda ten skate. Já mám strašně velký pod sebe záchovy a jsem strašně nešikovná. To jsme dva. Už jsi zlomil nohu na rovný zemi ve sportovní obuvi, když jsi jenom udělal krok? Já jo! A není to tak dávno. Ale rozbil jsem se na modrý sjezdovce, když jsem měl na snowboardu. Úplně totálně rovinka. Ten no rovinka, to mělo takovýhle možná no, sklon. to já taky, vyrazila jsem si dech. A já jsem si tam hlava, jak se to říká, otřes mozku. Lehkej. Taky dobrý. No, a to koukám, že to zanechalo následky. To hodně, a vlasy mi rostou na křivo od té doby. Jo. Pozor, dávejte, až si někde rozbijete hlavu, tak se vám fakt může stát, že vám budou růst na křivo vlasy. Takže budeš mít vlasový vír z toho. No výron někdy dokonce vlasový. Ale... Jak si barvím hlavu, tak nejsou jako už hnusný. Ježiš, to a je počkej, chceš vidět trik? No ukaž. A můžeš si to do toho měnit. A tak teda mám doma asi 4 a nikdy jsem je nevyměnila teda pořád. Takže tohle jste furt, jakože, jak je dlouho máš třeba? 4-5 let. 4-5 let? No, ale vidíš dobře, viď? No, vidím moc výborně. A to je to sušení bez brýlí. Děkuju. Já myslím, že všichni víte, kdo je Lou a co Lou dělá, ale prostě Lou natáčí, když tak mě oprav, primárně YouTubeová videa, ano. Kde ukazuje různé kosmetické věci, jak se líčit, jak se třeba udělat takhle, abyste měli hezkou pusinku, abyste měli hezký očíčka, abyste měli hezký tyhle ty, že jo? No, ty to znáš normálně. No já to znám. Jako je pravda, že jsem nelíčil podle tebe, ale slibuju ti, že až se budu poprvé líčit, tak se nalíčím podle tvýho tutoriálu. A prosím, vyfoť mi to a pošli mi to. Tak to já udělám. Pojď mi ukázat jeden trik, který jsi udělala na rovině, když ti bylo 15. No já jsem se bála jezdit, víš, jsem ti chtěla říct, že to byl právě ten můj problém, že já jsem se strašně bála jako jezdit, protože jsem se bála, že si jako rozbiju hubu, takže já jsem všechny ty triky dělala. Pojďme si tomu popovídat. Nechalo to v tobě ještě nějaký? No právě, že nechalo, no. Já jsem řekla, že teď už se nebudu bát a že to jako zkusím. To bylo moje jako předsevzetí na letoše. Já se naučím jako jet. A já jsem byla ten člověk, který ten skate vždycky měl na tom baťohu, došel do toho skateparku s těma klukama, že jo? A oni jezdili a já tam takhle seděla a jakoby ve stoje jsem si zkoušela ty triky a oni vždycky, ale víš, že to je těžší, když stojíš a já vím, já se bojím. A občas dělali to, že mě jako držel za ruku a jako jezdili se mnou takhle. Takže takhle jsem sjížděla jako nějaký ty prostě překážky. No ale počkej, jak ve stoje? Já tomu no prostě, že nejede, že prostě na to jenom stojíš, že jo? A prostě zkusí udělat jako ze stoje olí, že jo? Co je olí? No to je normálně takový jenom olí, co je olí? Co je olí? No to, že to takhle vyskočí. Jo, jakože to udělá takový ten vlnku. No. Prostě, že prostě kdybys chtěla něco přeskočit.
OK. To je Olí. No. Ještě nějaký další jako slangový výraz, jako ze skateu? Kámo, vím, že kamarád se učil. Hello se tomu říkal, to je nějaký hellflip nebo něco takového, nevím. Nevím, já vůbec nevím. Jako, ale pak si dělají takový ty oldschoolový tričky, že máš ten skate opačně. Oldschoolový tričky? No to byly takový ty, že to dělali ty lidi jako já, který na tom neuměli, víš. Že třeba prostě, to si pamatuju, že jsi měl skate jako takhle, měl si pod tím špičky a vykopnul ho a doskočil si na něj. A takovýhle ty krávoviny, kdy člověk vlastně jako nejezdil a to by přesně pro mě. Je to docela základní dovednost na to, aby člověk něco jako... Já si myslím, že by to měla být základní dovednost vůbec všech lidí, kteří se narodí. Já třeba vůbec nechápu, proč se to naučí jako škole, na tělocviku. Jako tělocvik by měl být ježdění na skateu a první pomoc, myslím já. Rozhodně. Tak. Jako vidíte, já nevím ani jednoho, s tou traumatou. A buď byste byli medic, anebo byste byli jako rovinojezdec. No to tam ještě právě nejsem, víš. A byste se to naučili, no právě byste na tom byli o trošku líp. Ale jako jak se mě ptali, jestli běhám, tak já jsem měla z toho chuť udělat něco jako ne. Jakože fakt ne, já a běh to nejde dohromady. Je to fakt divný mluvit do té kamery ze začátku. Mně to bude taky, ještě já nevím, třeba i po roce to bylo video, no, ty stíny, no. No, ale jsou dobrý, možná a no, takže to bylo fakt jako opravdu profi. Já tě mám ve své hlavě, prostě jako Lou. Já vůbec nevím vlastně, jako, jaký je tvoje originální jméno, jakože, jak se vlastně jako reálně jmenuješ? Já ti říkám Lou? No já vím. Pro mě jsi Lou, jako? No. Ale já vím, jak se ty jmenuješ. A ty jsi Martina, nebo jsi jako ne, Petra, nebo prostě Lucka. Prostě Lucka, no. Tak to mě jako mohlo napadnout, no. Zas tak složitý to nebylo, no, ale no, to nebylo, je pravda, no, asi já jsem chtěla, abys mi to řekla ty, chápeš? Lucka. Hele, hraješ PlayStation? Hele, takhle, já mám ráda fotbal a snažila jsem se jako hrát FIFU. No, no, bohužel jako přítel byl vždycky jako naštvaný, že se mnou se to nedá hrát, protože prostě to by to víš, že tamhle, já věřím tamhle, že jo, já jsem nervózní, tam je hrozně čudlíku, ne to mám dělat, ono to nefunguje, pak prohraju. Ale ono tam na tom PlayStationu zase není tolik čudlíků, právě to je výhoda oproti počítači, tam máš celou klávesnici, tady máš většinou jenom jako 4 čudlíčky. To by si jak, zkus to někdy snad. 4, jako vážně 4? No tak máš tady, 4 základní a ty tady vůbec musíš řešit na začátek. Jak nemůžeš, ty tím střílíš, ne? No, můžeš to právě zmačknout X-ko a tím dáš gol. A pak máš očko, tím nahráváš, takže to no a to je další věc, co pak já si pamatuju, kde je X-ko, kde je očko, tam jsou 4 čudlíky, nebo nevím kde co je. Je to na tom napsané, ale... Já vím jenom, že to v tu chvíli koukám, musím něco dělat, teď si čtu ten čudlík, že jo. No teď já než to přelouskám, než si řeknu X-ko je střela, ne, Bčkem bráním, jo, tak to už jako dávno mám 4 góly, že jo. Vzkaz pro vývojáře Microsoftu, prosím vás, udělejte nějakou hru, kterou by si mohli zahrát i dívky typu Lucinka, jo. Teď ona je to chytrá holka, teď točí videa, miliony jich natočila, dokonce i do šuplíku točí. Tak to pochopte, tak prosím vás udělejte nějaký ovládání, který bude vyhovovat i jí, jo? Děkuju. Podle mě ty by si mohla Českou republiku dostat do velkého problému. Když odejdeš, tak vlastně najednou nikdo neví, jak se má nalíčit. Jako prostě najednou po Praze chodí holky, který... to učím, já si vždycky abych říkám, si mohla vzít tu dovolenou, víš? Vždycky, když chodím po Praze a vidím ty nenalíčený holky, tak si říkám, Lu je zase pryč. Je to jasný. Už je pryč, už to zase nikdo neví. Hele. Jediná výhoda je, že se na tom YouTube se to dá jako uložit. No právě, proto já je to učím, abych já mohla potom odjet, víš? Já připravuju vlastně na to, že tady jednou nebudu. to zní hrozně smutně. Já připravuju na... tak jednou nebudeš, nebo? Já připravuju svoje fanoušky na to, že tady jednou nebudu. Abych tady zanechala nějaký odkaz, nějakou stopu na tom světě. To je hezký, ale... A myslíš si třeba, jak dlouho myslíš, že vydrží tvoje odvětví? Už to ne. Já mám pana, to je pan... Tak já vím, tak já nechám... Tak já se vezmu na chvilku. Ty vědět, co na to máš. Já mám asi tak, jako, že si furt s něčím chci hrát, tak... Jo, no, to jsem pochopila, no. Trošku týdám. A tak mě to zastavit, a je to příjemný. Je to příjemný. No vidíš, tak teď už se mi nedivíš tolik. Je takový potlapkaný hodně, no. Od svých 6 let, uvědomte si, že to je od mých 6 let, to znamená, že to je absolutně absurdní, jo. Ale prostě já mám od svých 6 let pocit, že mám špek tady na koleni. A to mám taky, ale...
Ale u mě je to pravda, ale. Tady on tady má takového špeku. Já nemám ty Tady, no, tohle to je špek, ale to je jenom když natáhneš tu nohu. No takhle je to v pohodě. Takhle je to v pohodě. No musíme chodit jenom. No, musíš právě přesně. Proč takhle chodíte? No máme špek, jo! Od 6 let mám prostě tady takhle špek, no. A prej existuje liposukce kolen. Víš, jak je jako procentuální poměr mezi chlapama a ženskýma, kdo si dělá víc plastický operace, jak je ten poměr? Ne. Zhruba 50/50. Fakt to. A chlapi si prej nejčastěji nechávají taky dělat prsa a zadek. Ne, fakt. Jo. Zadek? Jo, mě se nechce, já nevím, ale... To musíme zjistit. Kdo tady má? Umělej zadek. Co se ti stalo, prosím tě, ty máš tam jako nějaký baby? No, já jsem skočila kamarádově za krk a u toho jsem si roztříštila loket a museli mi ho šroubovat, no. To je jako když jdeš po té rovné zemi a zlomíš si tu nohu, no. Počkej, tak... Nebo jedeš na té modré sjezdovce a zlomíš si klíční kost, no. Ještě nějaký jiný defekt? Ne, jako defektu asi spoustu, ale takový ne. Ty jsi hrozně šikovná. Já jsem úplně... Říkám teď a po natáčení se mi stane to, že spadnu ze schodu, víš jak? Jakože já se ti směju teďko. A to je dobrý, ty přistaneš do měkkýho, protože já už tam budu ležet. To je dobrý. Ráda bych upozornila, že první větu, kterou si mi řekl, když jsem přišla, bylo cítím tvoji váhu. Takže nedechal. Počkej, to bylo proto, že... A já jsem si chtěla si tak jako, že to apry. Tak jsem tak jako žuknu. Cítím tvoji váhu. A mrzí mě to, protože jsem se to mohl naučit. Protože už bylo... A tohle se taky má učit ve škole, prosím vás. Že my pak holky jsme uražený, že jo? A pak ty manželství nevydrží a to je ono. Jsem vždycky říkala, jako, že nikdy ne svatbu, nikdy ne děti a tak. A najednou se to začíná, co? No jako úplně ne, no, ale... ale jo, jasně, ještě jednou, vezmeme to znova, já ti nahraju. Ty, co děláš, je vlastně obrovský fenomén současné doby. No, to si ani jako neuvědomuji. No, ale spoustu lidí si to uvědomuje, takže nevím, proč to říkám. A ale tak jako... Chtěl jsem mi to říct, aby si to uvědomila, že jsi fenomenální. Děkuju, ty jsi taky fenomenální. Ono hudba už je ten fenomén jako nějaký ten pátek, takže... No, takže tak, no. Tak dík. Není za co. Já ti pošlu nějaký svůj nový track. Tak jo. Dobře, já moc krát děkuju, Lu, že přišla. Já děkuji, že jsem tady mohla být. Ona je dost hustá, co? Tak taky. Tak se podívejte na ní, jestli už dávno nesledujete. Já myslím, že asi spíš jo. Ale uvidíme se na YouTuberingu. Ano. Viď? Já ti tam udělám ten make-up. Tak jo, a počkej, ne, tak jo, tak na YouTuberingu mi uděláš make-up. A já pak si udělám make-up na svůj koncert a vyfotím si to a pošlu ti tě. Dobře. Tak asi znova. Dobře. Tak každopádně uvidíme se na YouTuberingu. Ano, uvidíme se na YouTuberingu. A moc děkuji, že jsi přišla, udělala jsi mi fakt velkou radost. Já jsem tě ráda viděla po dlouhé době. No dík. Tak čus. Čau. Tak díky a vy se mějte hezky. A nezapomeňte odebírat ten pořad. Odběr krve nebo odběr pořadu. No a uvidíme se příště. Já nevím s kým, ale už teď se těším. Tak čus. Ahoj. Máme! Hezky. Jo, prosím, já chci fotku. Jsi takový normálně chodící optimismus mi přijde. To se jenom zdá. Jo. My jsme říkali... Kdy jsi pesimistická? Doma? Doma no. Když brečíš doma někdy? No jasně. To bylo skvělý. Brečíš někdy doma? No jasně. To je fakt super.